Krásný den, milí diváci. Vítejte u pořadu Interview. Jako každý rok, tak i letos se koná soutěž Stavba roku Plzeňského kraje. Letos už po 15. Do soutěže se mohou hlásit stavby, které byly koloudované anebo přivedené do provozu v uplynulém roce. Vše pak hodnotí sedmičlenná porota. A právě dva porotci jsou mými dnešními hosty a je jim inženýr architekt Miloslav Michalec za Plzeňský kraj a za okresní hospodářskou komoru Plzeňsko je to pan inženýr architekt Luboš Kouřim. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já se nejprve zeptám vás na první otázku. Mezi kolika stavbami se vybírá a jak ten výběr vůbec probíhá? Stavba roku Plzeňského kraje je stavba, která je už tradiční. V letošním roce se nám přihlásilo 28 staveb. Ta stavba je podobná jako asi známé a oblíbené soutěži Zlatý Slavík, ale je trochu veselější, protože Zlatý Slavík má dlouhodobě jednoho vítěze a my každý rok máme vítěze jiného a to je samozřejmě lepší. V tom letošním roce z těch 28 staveb, které se nám přihlásily, máme 7 kategorií. Do těch kategorií patří novostavby, pak jsou to rekonstrukce, pak máme stavby pro bydlení, stavby volnočasové a sportovní, dopravní a inženýrské a veřejná prostranství, parky, náměstí a poslední kategorii jsou stavby průmyslové. V letošním ročníku můžu říct, že ten počet přihlášených je optimální, protože porota musí všechny stavby objet a je to náročná vlastně cesta po celém kraji, protože zase musím konstatovat, že se přihlásily stavby rozprostřené po celém Plzeňském kraji. Dalo by se čekat, že ta větší síla investorská bude ve městě Plzni, ale ku podivu jsme víc staveb měli na venkově. A já musím pochválit hlavně starosty měst a obcí, kteří přihlašovali svoje stavby. Bylo jich celkem 13. Samozřejmě si vážím i soukromých investorů, těch bylo celkem 7. A o zbytek soutěžících se postarali architekti, projektanti a stavební firmy, které přihlašovaly svoje stavby. To vyhlášení se koná 5. června. Máte už nějakého favorita? To určitě mám, ale já jako předseda poroty vám určitě neprozradím svého favorita. To bych asi ovlivňoval i diváky. Já bych jenom vzpomenul jednu stavbu, která nebyla nominovaná, takže ani neuvidíte v té nabídce, až budete hlasovat veřejnosti. To asi tady pan architekt Kouřim bude mluvit. Byla to stavba mateřské školky v Kamenném újezdě u Rokycan, velmi střízlivá stavbička. Já kdybych byl ještě žáčkem mateřské školky, tak určitě by se mi to líbilo tam chodit. A ještě bych vyzdvihl práci poroty. My se snažíme v té porotě obměňovat členy, aby ta porota byla nestranná. A snažíme se získat do poroty i mimo plzeňské architekty. Povedlo se nám už několikrát získat poměrně zkušené a známé architekty z celé republiky a za velký úspěch osobně považuji, že se nám podařilo získat do poroty mimo republikového architekta, dokonce to byl Belgičan, který přinesl zase svoje inovační kroky v naší porotě. Já vám děkuji. Jak tady řekl kolega, tak těch kategorií je několik, ale letos je to ten ročník něčím specifický, něčím výjimečný. Můžete nám říct čím? Tak takový specifikum toho letošního ročníku bude asi v tom, že kromě cen, které udělují standardně hejtman Plzeňského kraje, primátor města Plzně, okresní hospodářská komora Plzeňsko a také svaz ve stavebnictví, tak se bude udělovat cena veřejnosti. Diváci mohou hlasovat o stavbě, která se jim zdá jako nejlepší, realizovaná v loňském roce na webových stránkách www.stavbaroku.pk, což znamená Stavba roku Plzeňského kraje, aby se to líp pamatovalo. Kromě toho se bude také letos hlasovat o stavbě století. A to proto, že si zrovna v letošním roce připomínáme 100 let od založení Československé republiky. Diváci budou moct hlasovat opět na stejném webu Stavba roku PK a tam snad se ukáže, jaký je názor veřejnosti na výstavbu v našem kraji. Podle čeho se vybírala díla na stavbu století?
Tak tyhle stavby vybíral takový guru plzeňské architektury, pan architekt Soukup. Vybíral je snad podle toho, aby se jednalo o stavby, které slouží především veřejnosti, mají velký význam v lokalitě, ve které se nacházejí a současně nesou stopy nadčasovosti, zejména v architektuře. Diváci opět se mohou s těmito stavbami seznámit na dříve uvedeném webu Stavba roku PK a hlasovat o takovéto významné stavbě. Zajímavé je, že všechny tyto stavby, které pan architekt Soukup vybral, slouží svému účelu od svého vzniku až po dnešní dny. Tak já vám moc děkuju oběma za rozhovor. Doufám, že dobře vyberete. A pokud vy, milí diváci, budete chtít sledovat soutěž Stavba roku Plzeňského kraje, můžete jednak na facebookových stránkách anebo na internetu www.stavbarokupk.cz. Já se s vámi loučím a přeji krásný den.